Posral to totálně. Ne, to nechci slova. Já jdu. Zachránce píše útočí. No, tak jdeme na harf. Já ti dám na harf, vole. Já ti dám patičku. Pojď. A pojď, Bulo, ďahu. Paráda. Vlastňák, mrde. Počkej. Ty to natáčíš. Jo. To je utkání, dáme to do novin. To je brazilci, vole. Budeme v televizi. Ty jsi kaká, Budete na YouTube, takže ten Eto. On je Ronaldo, Euro. Já jsem Dida. Ty jsi Ronaldo, vole. Já jsem ten Dida, ty jsi Dida. Etoro! Etoro! Házená. Pojď. Házenou. Pojď, hrajeme házenou. Ano, roztržené kalhotky. Hrajem. Házenou. Šprcanou. Máš stupidí? Ber ten mobil. Nebo. Hej! Píši do běhu. Ne. Araj! Pojď na lavičku! Na koničku. Pojď! Kam jdeš? Pojď, kudy. Ne, nebo to gol. Skrv ten mobil. Nejlepší Hovno. fotbal. Ty vole, kurva. Víš? Už jdeš, jo? Ty vole, proč? Protože je tě vidět. Je to vidět? To má vypadá sukně, vole. Ale fakt to vypadá jak sukně. Natáčej, jo. To je hrozný. Ano, Big Sukínka. Big Sukínka. Ano, a Míla se připravuje k velkému výkopu. Ano, a Jura skurvil to. Úplně přesně do bránky, takže to skurvil nemůže nikdo. Ale já. Natáčí mě, vole, nebo ti to rozumím. Já natáčím míč. Přímo do. To mě. Pička. Dej. Pojď ven. Ty vole, nejdu. Musíme se nejvíc trefovat tu pičku. Ne, bez pičky, bez pičky. No, tam je gola. Mezi tři piče, jako mezi tři tyče. Teda vlastně opačný. I dole. Je to mezi tři piče. Pojď. Já například. Ano, a Big píši střílí. A Big Juros mu tleská a Big Milan přichází. Pryč, pojď. Smrdni. A je to Big v píči. Já jsem lek jeho. A do prdele. No, to se od tebe. Natáčí to? Jo. Někoho vna je bavýho. To je hrozně vidět, když je tam sníč. To ano. Ty vole, to je kokos. No, to někdo má být. No ty co? Tak jo. Já to rovnou vemu, Mílo. Tak, Big píši, Big Míla, Big Juris. Až se bych stihne. A úplně největší Big? Účet Randy Kopec.cz. Co s tímto krásným míčem? Spoluzakladatel.